Když jsem vařil brokolici, zakop jsem o brokovnici, puška přitom vystřelila a piano poškodila. Pár klapek je teďka v čudu, jak na klimpr břinkat budu. Možná, že bych po nejvíce mohl hrát pentatonice. Kámoš ten měl nějaký kidy, že hraju blbý etidy. Říkám, přidej k tomu housle, zahraj na ně píseň vosle. Vzal se kiru, pěkná rána, zaseklý do piána. Vyběhly z něj čtyři myšky a z nástroje zbyly třísky. Zbytek vzala cirkulárka, dříví na mozejku várka. Ono stejně to mý hraní nebylo moc k poslouchání. Hrál jsem hodně v undergroundu, lidi z toho měli srandu. Asi budu vařit brambor, nebudu už pro ně magor.